Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího panelu, který se jmenuje Až se rok 2030 zeptá, jakou máte práci. Odborníci varují, že do roku 2030 se Česká republika bude potýkat s zásadní proměnou trhu práce a v souvislosti s tím s kritickým nedostatkem pracovních sil. Až 1 milion zaměstnanců je ohroženo změnami v ekonomice a zhruba 330 000 lidí v České republice podle odhadů do té doby přijde o práci nebo o tu pracovní pozici, na které byli. Česko se přitom řadí v rámci Evropy mezi země s nejnižším podílem dospělých lidí ve vzdělávání, v dalším vzdělávání. Pro představu, v roce 2021 se pravidelně měsíčně vzdělávalo pouze necelých 6% dospělých. Přitom průměr Evropské unie je necelých 11%. A v takových těch aktivních zemích, jako je Švédsko, Finsko nebo Nizozemí, se procento celoživotně se vzdělávajících dospělých pohybovalo mezi 25 až 35%. Takže je vidět, že tady opravdu máme co dohánět. Já se na důvody a na čísla, proč tomu tak je u nás, budu ptát 3 panelistů. Dovolte mi je představit. Je tu Jan Siuda z Boston Consulting Group z poradenské společnosti. Má bohaté zkušenosti v oblasti technologií, IT a energetiky. Podporuje několik globálních technologických lídrů a startupů v Silicon Valley, Evropě a jihovýchodní Asii. Je odborníkem na rozvoj podnikání s akademickým vzděláním v oblasti kvantitativních financí a mezinárodního obchodu. A zajímavostí je, že je také spoluzakladatelem první české cloudové nebo taky virtuální kuchyně My Food Place. Dobrý den. Pan Jan Horák je nová posila týmu Generálního ředitelství Úřadu práce, nový hlavní kontakt k projektu e-shop rekvalifikací, který vás určitě všechny bude velice zajímat. Pan Horák přišel z komerčního prostředí, má za sebou bohaté odborné zkušenosti v oblasti digitalizace, v sektoru bankovnictví a v oblasti startupů. Vítejte. A třetím diskutujícím bude pan Jan Javorek já neřeknu z firmy. Je programátor a dobrovolník a založil platformu Junior Guru. V oboru působí 16 let a dříve pracoval pro startupy Apiary nebo softwarového giganta Oracle. Na téma kariéry v IT publikoval v Hospodářských novinách nebo v časopisu Heroin. Provozuje projekt Junior Guru, který už jsem zmínila. Ten projekt, ta platforma je průvodce pro začátečníky v programování a je to takový online klub, kde se méně zkušení mohou obrátit na ty zkušenější. Jako bonus potom najdou na této platformě nabídky práce, katalog kurzů nebo podcast. Tak a už jsme se tu krásně sešli, takže můžeme přejít k prvnímu diskutujícímu. A já na úvod dám slovo panu Siudovi z Boston Consulting Group, který nám představí základní data k pracovně právnímu trhu, která vyplynula ze studie, kterou s kolegy zpracovávali zhruba před rokem. Máte slovo. Slyšíme se? Super. Už to budou skoro 2 roky. My jsme tu studii psali v kooperaci s Aspen institutem a dopsali jsme ji těsně před začátkem té rusko-ukrajinské války. A ta studie byla původně zaměřená na potřeby upskillingu a reskillingu v České republice. Tvořili jsme ji společně s MPSV, s úřady práce. A ty jakoby hlavní závěry té studie, ta studie v zásadě modelovala český trh práce, jako poptávku a nabídku práce na českém trhu a dívala se až do roku 2030 a snažila se odhadnout, po kterých profesích zde bude největší hlad, kde nám ti lidé prostě budou chybět a naopak, které profese mají největší potenciál k tomu, že už nebudou natolik potřeba s ohledem na právě digitalizaci, rozvoj průmyslu 4.0 a tak dále a tak dále. A
jedním jakoby z hlavních výstupů té studie bylo, že ten český trh práce už v tom roce 2021, kdy my jsme to tvořili, byl jakoby extrémně přesycený. Prostě chyběli zde lidé a to brzdí ten rozvoj české ekonomiky. A tahle situace se jakoby nezmění do roku 2030. Ten trh bude pořád trpět nějakým deficitem prostě a po roku 2030 to bude jenom horší v důsledku nějaké demografie. Prostě ty nůžky, nabídky a poptávky se budou čím dál tím více rozšiřovat. To je tak asi jakoby hlavní dvouvětové shrnutí té práce, kterou my jsme dělali. Co je fér dodat, je podle mě, co se změnilo od té doby. A změnily se dvě zásadní věci. První je, vypukla samozřejmě tato nešťastná rusko-ukrajinská válka, která způsobila nějaký přeliv pracovní síly v rámci Evropy, kde přišla prostě velká migrační vlna různých pracovníků. A druhá věc je, mnohem více začala růst jakoby trend umělé inteligence a nástup vlastně algoritmizace a procesů, které zefektivňují jakoby de facto všechny činnosti. A to je něco, co ten trh práce podle mě promění ještě mnohem více. A teď budu střílet do vlastního terče. Troufám si říct, že jakoby dost se toho změnilo natolik, že některé ty výstupy té studie už možná dneska nejsou úplně až tak relevantní, až tak platné. A důvod, proč si myslíte, že nejsou relevantní, je vývoj AI rychlejší, než jste předpokládali, nebo je demografický vývoj zběsilejší tím, že prostě sem přichází skupiny obyvatel, s kterými jsme nepočítali? My jsme samozřejmě s nějakou digitalizací a nástupem AI a dalšími asi 25 různými globálními trendy, které jsou aplikovatelné na Českou republiku, v té studii počítali. A ten rozvoj AI a generativní umělé inteligence je jako výrazně rychlejší, než si kdokoliv z nás před rokem a 1 měsícem dokázal v tuhle chvíli představit. Uvedu jeden velice konkrétní příklad. Ta studie de facto říká, že co se týče IT odborníků, developerů, koderů, datových expertů a tak dále, že těchto lidí má Česká republika kritický nedostatek už dneska a i kdybychom otevřeli další jednu vysokou školu zítra, tak i v roce 2030 jich budeme mít kritický nedostatek a bude jich zde málo. Za toto já už bych dneska ruku do ohně nedal, protože různé copiloty a podobné nástroje umožňují jakoby i méně kvalifikovaným lidem, ne zkušeným, a méně kvalifikovaným lidem začít pronikat do tohoto odvětví rychleji a zvyšují efektivitu všech zaměstnanců, kteří už tam dneska jsou. Takže jestli bude i nadále nedostatek IT developerů v Čechách, to už je dobrá otázka. Rozumím. Vy v té studii krom dat nabízíte také nějaké návrhy řešení nebo opatření, která byste doporučovali, aby Česká republika přijala. Jedno z toho je reskilling nebo upskilling zaměstnanců. A tady já zamířím k našemu dalšímu diskutujícímu, k zástupci úřadu práce, protože vy nám povíte o projektu, který se o takové aktivity snaží, který směřuje přesně na rekvalifikace zaměstnanců, kteří se už dneska nepotkávají s nabídkou práce. A možná nás bude samozřejmě zajímat, nakolik zvládáte pokrývat poptávku právě pro IT profesích. Děkuji za tu šanci. Můžu představit platformu e-shop úřadu práce, který vznikl, řekněme, v prvním kvartálu tohoto roku. Pořád je to nějakým způsobem v běhu a je to vlastně nový projekt. A vlastně nabízí to jedinečnou platformu, vlastně takový marketplace vzdělavatelů a lidí, kteří se chtějí vzdělávat. Nejsou to jenom rekvalifikace, ale je to právě celá veliká oblast digitálního vzdělávání. Na to se ten projekt vyloženě zaměřuje. A skutečně je to takové místo, kde se potkávají tyhle dvě potřeby a jsou definované právě tím, co slyšíme z trhu, těma dovednostma a je to hodně v rámci digitálních, ať už programů, znalostí, dovedností, softwaru, kódování, grafických programů, ale třeba i průmysl 4.0. Já se zeptám, kdo všechno může se do toho projektu zapojit. Jestli nám trošku víc popíšete, na jaké vzdělavatele cílíte a naopak, jestli je tam nějaký práh pro konkrétní zájemce o vzdělávání.
Jo, já to odpovím trošku z boku. Může se do toho zapojit každý. Nemusí být vůbec v evidenci uchazečů o zaměstnání, může mít normálně stále zaměstnání, může být mladší, může být starší, může to být návrat po mateřské například. Ve chvíli, kdy je potřeba pochopit, co jsou tam za kurzy. Jsou tam rekvalifikační kurzy, ty mají 2 různé podoby a pak je tam teda ten program toho digitálního vzdělávání. Každý ten program má trošičku jiný princip schvalování, na tom ještě dál pracujeme, ale co je potřeba říct, tak je tam i ta dotace státu. To znamená, ať už je to někdy ve 100% vlastně hrazený ten náklad a v tom rámci toho digitálního vzdělávání to je z 82% hrazené státem. Já se teď obrátím na našeho třetího řečníka, protože vy pracujete s těmi potenciálními zájemci nebo přicházíte s nimi do styku a možná by nás zajímalo, nakolik třeba vaši členové vaší komunity, možná než vás poprosím, jestli nám tu komunitu trošku popíšete, jak funguje, tak nakolik oni mají možnost využít té nabídky, kterou úřad práce nějakým způsobem vytváří. Jo, tak dobrý den. Moje komunita, která vlastně je placená a je to takový spíš malý klub, tak má kolem 400 lidí, ale myslím si, že je to určitý vzorek toho, co se na trhu děje. Víceméně, co se mi daří, si myslím docela komunikovat i s poskytovateli těch kurzů a s dalšími lidmi, kteří prostě na tom trhu nějakým způsobem figurují a fungují. Teď nevím, jak to mám přesně pojmout, protože nevím, jestli se mám vydat směrem představování komunity. Já zkusím odpovědět spíš na tu otázku. Myslím si, že teďka je to v takovém stavu, že vlastně ten e-shop nebo ten katalog jsem v kurzu. Jednak já si myslím, že to je skvělý počin a že všichni, kdo se na tom podíleli, tak jako velké díky všem, kteří to dali dohromady, protože jako ten předchozí způsob vlastně těch akreditovaných kurzů a tak dál, tak už o ten vlastně mezi těmi uchazeči byl zájem, ale vlastně tím, jak to bylo, když to řeknu, rigidní, nebo prostě málo těch kurzů tam bylo nabídnutých, protože ty podmínky byly prostě složité, tak to bylo takové odtržené od té reality toho běžného člověka, který se snaží do IT dostat. Mohl si vybrat z pár, anebo prostě velké firmy možná jako investovali spoustu peněz, aby tím prošli a mohli tam ty kurzy nabízet. Teďka, když se na to podívám, tak ten katalog, jsem v kurzu CZ, tak vlastně je, když jsem to viděl poprvé, tak jsem si říkal, to je úžasný, že něco takového vzniklo, že to vlastně vytvořil stát a že to je takhle flexibilní, že to je vlastně možný. A přišlo mi, že to je přesně to, co vlastně potřebujeme, aby když už teda tady máme úřad práce, když už tady máme nějaký způsoby podpory těch lidí, tak aby to bylo flexibilnější v tom smyslu, že vlastně já jsem vždycky dělal materiály a podporu pro lidi, kteří si vytvořili nějaký svůj mix kurzů, který je posouvali po kouskách prostě směrem k tomu, aby mohli změnit tu práci. Většinou to nebyl jeden, i když ty vzdělávací agentury se snaží to takhle prezentovat, že stačí prostě jeden kurz a za 3 měsíce jste ajťák někde, jo, tak to prostě je krásná představa. Ale ta realita je taková, že ty lidi na tom musí docela dost pracovat a většinou se dostanou přes nějaký mix těch kurzů a vlastně tohle je mnohem víc možný teď s tím katalogem. A otázka samozřejmě je to úplně nová věc a musí se to doladit, protože otázka je, jaké jsou jak kdyby následky, protože ten jako vznik toho katalogu je nějaká bomba a teďka najednou vidíme, jako co to vlastně způsobuje, že samozřejmě máme nějaký vzdělávací agentury, které můžou mít problém projít i tímhletím jako jak kdyby kontrolou kvality, nebo i když tak kvalitní je, ale splnit přesně ty podmínky, teď je tam nějaký proplácení, který funguje, nefunguje, takže věřím, že to si nějak sedne, ale každopádně je skvělý, že vlastně lidi mají tu možnost.
Děkuju. Já se potom ještě k vaší platformě vrátím, ale teď ještě se zeptám pana kolegy z MPSV, protože vy jste u toho projektu zhruba 14 dnů, takže já moc děkuju za to, že jste přesto našel odvahu sem jít. I s cestou, no. A to, co mě právě zajímalo, tak v reakci na to, co tady teď zaznělo, přesto, když hledíte na ten projekt, máme už nějaká první čísla, třeba kolik lidí jim prošlo a nemůžeme mít asi evaluaci, jestli z práce našli, nenašli, ale chystáte se tohleto sledovat a jak tohle bude probíhat? Já teda možná trošku do kontextu. Je třeba říct, že to je úplně nový proces. Je to nový katalog, je to online, vy nemusíte chodit na úřad práce. To je revoluce sama o sobě, tahle věta. Vy tam nemusíte jít, všechno to jde online. To znamená, nesou i nový procesy a ty byly postaveny vedle standardního papírového procesu. Bavíme se o těch rekvalifikačních kurzech. Jo, to znamená, to pořád běží a nad rámec toho je teda ještě možnost jít onlineově, jít digitálně a nad rámec toho ještě byla přidána celá ta NPO sekce, to znamená to digitální vzdělávání. Řečí čísel, jestli, doufám, že mě kolegové nechytějí za slovo, jestli úřad práce byl schopen v papírové podobě udělat 3000 kurzů ročně, tak teďka jenom od dubna máme asi 11 000 žadatelů v digitální sekci. To je násobně větší kapacita, kterou najednou jsme schopni odškolit. Je to násobně větší kapacita lidí, kteří tím vlastně programem prochází. A ano, je to nový proces na velkém úřadu práce, je do toho zapojeno hodně vzdělavatelů, je tam hodně žádostí a stavíme ty procesy tak, aby fungovaly. To, že se to na začátku s tím dobrým záměrem svezlo a přineslo to na některé straně trošičku komplikace, nepopsané procesy, to všechno víme. My to víme a pracujeme na tom a mám tam několik desítek až stovek změnových požadavků, jak se ten portál ještě musí změnit. Předně po těch 14 dnech už jsem naprioritizoval asi 3 větší změny, které se tam stanou teďka, aby to procesně řešilo právě to, že to bude předcházet těm zamítnutým kurzům, neproplaceným kurzům a tak dále. Takže slovy IT, když jsme v digitální sféře, jedou tam teďka hotfixy, které drtivou většinou těch problémů odstranějí, ale budou pořád vznikat a další, ale na to jsou ty v různých etapách naplánované vlastně změnové požadavky. Jo, to znamená, ten proces je nový, ale myslím, že ho jako odledíme velice dobře. Jenom to prosím v tom kontextu, bavíme se o třeba 130 000 proškolených osobách. Jo, to znamená, ten objem je vlastně úžasně veliký. Děkuji za odpověď. Já se vrátím k analytickému týmu. Vy jste v rámci té studie popisovali taky srovnání, jaká opatření přijaly některé zahraniční vlády. A když posloucháte tady tuto aktivitu, tak je to dostatečné z vašeho pohledu, nebo dá se dělat víc? Lehce navádějící otázka. Ne, tak já začnu tím, že já jsem strašně rád, že se tyhle aktivity dějou, protože prostě pokaždé, když vidím, že my napíšeme nějakou studii, doporučení, cokoliv a neskončí to v šuplíku, tak jako to je dobrý. Takže jsem rád, že prostě snad i naše práce jako malinko pomohla k tomu, že se tyhle aktivity dějou a stát prostě se taky stává digitálním a tyhle činnosti dělá. Co se dá dělat jakoby malinko víc a co někde v zahraničí, ať už se podíváme více do západní Evropy, do severní, co ty státy dělají, tak je, že mnohem více, já řeknu, motivují firmy k tomu, aby ty firmy investovaly do vzdělání těch zaměstnanců. Protože ty firmy ultimátně by měly toto břímě nést, ty firmy ví nejlépe, jaké jakoby zkušenosti, znalosti, co konkrétně by od těch lidí čekali a vyžadovali a upřímně řečeno stát to nemůže celý organizovat a platit to sám. Je strašně důležitý, co prostě kolegové dělají, ale zároveň ta druhá noha musí být postavená na tom, že stát, ať už represivně či aktivně motivačně, dává nějaké pobídky k tomu, aby ty firmy investovaly do vzdělání svých lidí. Určitě. To jsem i nevěděl, že takovouhle nahrávku hezkou a má to určitý etapy, určitý fáze ten e-shop. Teďka to zprostředkovává akorát vzdělavatele a zájemce o vzdělání. Jak jsme řekli, teďka to fixneme a budeme pracovat na té další pestrosti a variabilitě těch nabídek těch jednotlivých kurzů i tom počtu a objemu.
Je tam ještě etapa 2 a to bude propojovat vyloženě společnosti a vzdělavatele. A tam míříme a to je jako to správně, ale bude to až ve chvíli, kdy teďka tato míra e-shopu tady při tom workloadu, který tam běží, bude fungovat bez chyb. Děkuji za to, vy jste mi sebral otázku, protože já jsem se na tohleto chtěla zeptat, jak teda budeme oslovovat jako ministerstvo zaměstnavatele, takže budeme. To moc ráda slyším. Jak se vám to líbí? Co by zaměstnavateli? No tak já nejsem úplně zaměstnavatel, já jsem projekt v jednom člověku. Ale z pohledu, jako jsem tady spíš jako ambasador těch juniorních lidí, kteří se dostávají na ten trh, kteří se chtějí tam dostat, tak mně určitě se líbí, že vzniká tahle ta možnost. Co mě vystává jako za otázku třeba, jestli to vůbec půjde bez toho, že vlastně teďka je třeba některé ty vzdělávací agentury, a já nejsem úplně z těch, který by je nějak velmi bránil, nebo tohleto je hladil po srsti, ale víceméně se třeba bojí, že když nebudou nabízet svůj kurz v tom katalogu, že vlastně to můžou zabalit, protože budou mít velký problém sehnat účastníky. A to se teďka můžeme zase bavit, jestli jako dotace ano, dotace ne, nebo jako jak to vlastně, co to udělá s tím trhem, já nevím. Jo? Ale je to nějaká otázka, kterou prostě tady položím, já na ní neznám odpověď a víceméně, jak říkám, je mně jedno, kolik vzdělávacích agentur existuje. Pro ty uchazeče je to samozřejmě skvělá příležitost. Teďka v té ekonomické situaci, co je, tak není jednoduchý jít a prostě investovat do svého vzdělání. Lidi samozřejmě můžou jako úspory na to hodit, je to dobrá investice a tak dál, ale je to přece jenom krok nějaký do neznáma. Ty lidi, který já se o ně nejvíc zajímám, tak jsou právě ti, co se nějakým způsobem rekvalifikují, doplňují si vzdělání, mají vlastně za cíl třeba se dostat do IT bez toho, že mají vystudovanou vysokou školu a teďka mají nějakou rozjetou kariéru, mají děti, mají dům, mají něco a vlastně snaží se udělat obrovský krok, změnit všechno a nějak po večerech se prostě doučit třeba programování a podobně. A s tímhle samozřejmě ten katalog a ta možnost, že úřad práce proplatí prostě tohleto vzdělávání, to je ohromný posun, protože samozřejmě ty úspory potom můžou jít na něco jiného. Jako opravdu to mění lidem životy, takže mně se to z tohohle pohledu líbí. Ale jak říkám, jsou tam ty otázky, jako co to udělá v tom globálu, jak to ovlivní třeba ty firmy, které poskytují ty kurzy. Teďka ty firmy, mně to přijde jako takový trošku divoký západ. Já jsem si na web dělal katalog těch firm, co v Česku poskytují kurzy programování. A u některých jsem měl problém najít ičo vůbec na stránkách, jo, jakože natož nějaké další informace. Takže je to divočina a teď si platí prostě nějaký facebookový reklamy, na někoho to vyskočí za 3 měsíce programátorem 80 000 měsíčně, takhle to určitě není, ale prostě tak můj cíl je třeba udělat jako katalog jenom, jako aby ty lidi se mohli nějak kvalifikovaně rozhodnout, něco o těch firmách zjistit a jde o to, jestli právě třeba by se dalo spolupracovat s tím katalogem z úřadu práce, jako nějakým způsobem ten trh s těma nabízečema kurzů vlastně kultivovat a vlastně, aby to nebyl takový divoký západ. To by se mi líbilo. Myslím i za ty jak kdyby uchazeče nebo za ty lidi. To znamená, máme tu další podnět dodat něco jako standard kvality. Ale já se ještě doptám možná k vaší komunitě, protože vy tam máte takový vzorek těch uchazečů. Dá se říct třeba na tom počtu, který tam máte, víme, že je limitovaný, ale přesto, jaká je struktura těch uchazečů? Protože vy jste zmiňoval, že oni mají různé důvody, proč do té rekvalifikace jdou. Takže věk, genderová skladba, před chvílí jsme tady měli panel ohledně žen v IT, takže procento třeba žen, které se tam zapojí do té komunity, úplně mladých třeba absolventů nebo ještě studujících? Vlastně to, co se snažím, tu díru na trhu, kterou se snažím zaplnit s Junior Guru, tak je vlastně poskytnout nějaký servis lidem, kteří se rekvalifikují v té nějaké produktivní fázi života.
To znamená, nemám tam moc studentů, protože vlastně pro ně to není. Oni přijdou na ten web a možná jako tam najdou zajímavé informace, ale není to jako vyloženě pro ně. A podle mě studenti nemají takovou motivaci, protože ten klub je placený, tak oni nemají takovou motivaci, jak kdyby do toho investovat takhle cíleně. Oni vlastně jsou ještě v fázi, kdy to vzdělávání a všechno dostávají jak kdyby zadarmo, takže mají ty příležitosti a myslím si, že servis pro studenty jak kdyby existuje. Takže v tomhle tom mám určitě jak kdyby slepé místo nebo slepou skvrnu. Já se soustředím na ty lidi, kteří se rekvalifikují. Z toho v té komunitě 400 lidí, tak je tam konzistentně zhruba třetina žen. Jako byl bych radši, aby to bylo lepší, ale když se podívám na procento žen jako na celém IT trhu, tak je to 10, takže to je zase, mám 3x víc, to je dobrý. Ale no a vlastně, co tam vidím za lidi a ty motivace, proč oni do IT chtějí, tak určitě je to nějaký finanční zabezpečení, to si nebudem tady nalhávat, že jako to není nějaký tahák, ale víceméně není to podle mě, není to hlavní. Jako. Určitě to hraje roli, protože peníze jsou až na prvním místě, ale ty motivace, které já tam vidím, tak jsou, že třeba ty lidi se potkali s IT někdy dřív v životě a nějak o to zavadili, líbilo se jim to, bavilo je to, ale vlastně ne, jak kdyby nepronásledovali to jako možnost, že by je to mohlo živit nebo něco takového a najednou třeba jsou nespokojení v práci nebo nespokojení s tím, jak je ten život nastavený a najednou na ně někde něco vyskočí, že v IT by to možná šlo, že tam je jako poptávka po těch lidech a že tam jsou různé možnosti, různé skilly, které můžou využít a oni najednou si řeknou, aha, a co kdybych to najednou neskusila? A vlastně jdou do toho. A najednou zjistí, že je to strašně baví, že vlastně, že to je možná to, co měli celý život dělat, ale zjistili to až prostě v 35. Nebo motivace nějakých pracovních podmínek. Je to vlastně možná mnohem větší motivace, než za těma penězma je, bude se mnou někdo zacházet jako s člověkem, budu mít flexibilní pracovní dobu, bude někdo zacházet s respektem, budu mít důstojnost, budu mít zodpovědnost a prostě, nebo zkrácené úvazky a tyhle ty věci. Všechno je to v tom IT, jak kdyby jsme byli nějaká bublina, kde se děje nějaký jako vůči těm lidem příjemnější prostě tyhle ty podmínky a ty lidi to vidí a chtějí to přirozeně. A nebo nějaký rozvoj ještě, že vlastně třeba jsem tam měl nějakého člověka, který dělá na železnici, je v tom skvělý, je chválený svými nadřízeními, ale vlastně nemá kam postupovat, on se nemá v čem zlepšit. Takže nemají ho kam povýšit, protože jeho. Rozumím. Vy jste tady narazil na jedno z dalších opatření, které bylo zmiňováno v té studii BCG, a to je flexibilita práce, což je věc a zkrácené úvazky, které s tím souvisí a podobně. Ta flexibilita je, IT je zrovna oblast, ve které je samozřejmě dobře dostupná a je to úplně jako ideální prostředí pro realizaci nějaké flexibility a tak dále. Ale když si vybavím ze studie seznam těch nejohroženějších zaměstnání, nebo povolání, které vy tam uvádíte, a potom seznam těch nejžádanějších, tak IT není úplně to nejžádanější. Tam jsou jiné věci. Jsou tam i jiné věci, s tím naprosto souhlasím. IT určitě v té skupince je taky. Jo. A možná ještě jednu věc, tady, jakoby, aby to nevypadalo, že cílem tady tohoto panelu je, že všichni bychom se měli stát developery. Jo. To myslím, že taky není úplně pravda. Určitě jakoby, digitální vzdělání a vzdělání v oblasti IT je jakoby, důležité a bude kritické, ale opravdu to neznamená, že všichni bychom jako měli umět kódit v Javě nebo prostě v Rku, v Pythonu, to je jedno. Jo. Já třeba tím, že na začátku jste zmínila, že krom práce v BCG prostě jsem jakoby v boardu nějaké malé firmy, kterou jsem spolu založil a pomáhám vést, tak prostě máme x zaměstnanců a mě někdy až překvapuje, jak jako mladí lidé mají mezery v práci se základními office nástroji. Jo? Prostě a to, i toto
takové jakoby dovzdělání v určitých digitálních nástrojích v této oblasti si myslím, že by jako extrémním způsobem pomohlo tomu pracovnímu trhu a těm zaměstnancům klidně. Vy jste zmínil nějakého železničáře, jo, zde konkrétně. I železnice se digitalizuje, jo, a i na železnici spousta lidí musí pracovat s určitými softwary a ne vždycky to musí být vývojáři, jo, ale jsou to lidé, kteří budou muset nějakým způsobem přijmout práci s počítačem a být schopni ho ovládat na určité úrovni. Takže to bude součástí těch jiných povolání. Vyprší nám za chviličku čas, tak já vás jenom poprosím každého o jedno slovo, kterým byste chtěli charakterizovat náš trh pracovní v roce 2030. Já jich mám víc. 9 z 10 základních pozic pracovních bude vyžadovat základní dovednost. Je to jedna věta, já se omlouvám. To znamená, Pořádku. jak to tady zaznělo, ta digitalizace, ano, to tam dojde a ona to přinese ty pozice. Děkuju. 2030 já bych chtěl, aby byl moderní a flexibilní. Děkuju. Já řeknu AI. Jsou to sice 2 slova, ale já jsem přesvědčený o tom, že jakoby jestli něco změní trh práce ještě radikálněji v příštích pár letech, tak je to právě jakoby širší rozvoj umělé inteligence a ovlivní to opravdu drtivou většinu profesí napříč všemi odvětvími. Více či méně. Já vám všem, pánové, děkuju. Já k tomu doplním, že já si přeju, aby byl plný spokojených zaměstnanců a spokojených zaměstnavatelů. A vám děkuju za pozornost. Děkujeme.